Kočár, jsem zachráněn? Ano? Prosím vás, vážený pane, jedete do Aten? Ne, je mi líto, vojáku, jedu do Delft. Povězte, vy jdete do Aten? Ano, proč? Aha. Udělejte pro mě tedy něco, když už tam jdete. Odneste tenhle sloupek do Senátu, dobrá? A pospěšte si, ty přidej! Vy jste tak velkorysí. Mám velké štěstí. Kudy k branám atenským? Jsou přímo před vámi. Díky. O mami, odje, u Artemidy, slitování. Ne, stát, nepomáhej mu. Cože? Jinak ho diskvalifikuj. Ale, a co to krucinál říkáš? Ještě 20, ještě 10, ještě 4, ještě 3, ještě 1, hurá, už jsem tady. Aha. Tak mluv. Ano, okamžik, prosím. Já mám zprávy od maratonu. Co se tam stalo? Kde? U maratonu, tak mluv. Tedy ta. Už si nevzpomínám. Jak to, že si nevzpomínáš? No, vykouřilo se mi to, ano, vykouřilo se mi to z hlavy. On už si nevzpomíná. A vyhráli jsme? Kdo? Ano, ne, tedy, ano, ne. Takže jsme prohráli? Ano, ne, ale jasně už jsem si vzpomněl, bylo to nerozhodně 1-1 remíza. Je to držonka lhář, jenom nás provokuje. Stráže! I hned ho zatkněte. Ne, slitování. Mám pro vás návrh. Zaběhnu do maratonu 42 kilometrů a za 166 metrů. A líp se informuju a zapíšu si to na voskovou tabulku a pak se vrátím s přesnou zprávou. Ne? Běž! 166, 165, 164, 160.